vítám vás, milí příznivci mandal a radosti. Jsem Stáňa Zahálková a dnes vás provedu meditací k mandale na lede. Vidíte, jsem se připravila na natáčení doma, ale venku je tak nádherně, že jsem si na sebe vzala bundu a video natočím venku. Takže základem pevného zdraví podle čínské medicíny je harmonie organismu. Pokud je narušena rovnováha, tak dochází k nemoci. A v měsíci lednu bychom měli věnovat zvýšenou pozornost našemu orgánu, a to je močový měchýř. Zima je z pohledu čínské medicíny spojená s energií chladu. A co se jedná? Pokud se jedná o emoce, tak je to strach. Onemocnění ukazuje na témata, která jsou pro nás zbytečnou zátěží a v některé oblasti našeho života na sebe vytváříme zbytečně velký tlak. Proto je dobré si uvědomit, kde na sebe tlačíme a tento tlak povolit a všechno je potřebné odhodit. Pokud nastanou problémy s močovým měchýřem, tak je dobré pít dostatečné množství vody, 2 až 3 litry denně, aby došlo ke ředění moči a bolesti ustoupily. Je dobré se vyvarovat pití kávy, čaje a jíst ostrá jídla. Močový měchýř také velmi ovlivňuje naše záda. Co je prevencí? Aby byl močový měchýř zdravý, zahřívat a poskytovat tělu dostatek tepla. Pít teplou vodu nebo teplý čaj, který můžeme osadit medem nebo javorovým sirupem. Jíst husté zahřívací polévky z kořenové zeleniny, z brambory, sušené švestky, ořechy, pečená jablka a podobně. Co se týká koření, tak je to z kořice, fenikl, sušená fažitka, kmín a některé další. Teď vám ukážu krátké cvičení podle čínského cvičení Qigong, které cvičí podle Václava Locáska. Kdyby vás toto cvičení zajímalo, tak ho úplně lehce najdete na internetu. Toto cvičení posiluje jak tělo, tak ducha. Takže krátké cvičení na posílení močového měchýře. Stoupnu si takhle kousek dál. Pokrčím si kolena, ruce si propletu takhle dole. Zvedám pomalu ruce, nadechuju se a zakláním se lehce. A zpátky zase pokrčím kolena. Toto cvičení provádím aspoň 8krát až 10krát každý den. Ze strany mám pokrčená kolena, trošku nohy od sebe, propletené ruce, zvedám, lehce se zakloním a zase se vrátím. Takže si to pojďte se mnou ještě párkrát opakovat. Nádech, trošku zaklonit, výdech, ruce zpátky, nádech, zpátky. Sami vidíte, že je to velmi jednoduché a hodně účinné. Když si takhle zatvíčíme 8krát až 10krát, tak si takhle uvolníme tělo, takže ruce necháme volně takhle lítat kolem těla a točíme se ze strany na stranu. A pak si můžeme cvičení ještě několikrát opakovat. Jestli jste nádherně, ale zase tak velké teplo není. To trošku zabaví. Tak a než začneme vybarvovat mandalu, ukážu vám ji. Dala jsem si ji do kapsy, takže je trochu zmuchlaná. Toto je mandala na leden a tady vám ukážu moji vybarvenou mandalu na leden. Například může vypadat takto. Takže já budu stát, vy si pohodlně sedněte. Nohy, dejte si nohy na zem, rovná záda. Trošku zapnu, zase tak otužilá nejsem.
rovná záda, zavřete si oči, chvilku klidně dýchejte, nádech, výdech, jak vám to vyhovuje. Teď si představte světlo v oblasti močového měchýře, světlo a teplo, jak tuto oblast prohřívá a prosvětluje. Váš močový měchýř má rád teplo, takže se ohřívá. Světlo z něj odstraňuje, odvádí všechno, co tam nepatří. Pomáhám odvádět všechny škodliviny z těla, které se tam vlastně hromadí, než se vyloučí. Světlo se rozšiřuje i močovody až do ledvin, takže vidíte, jak vám krásně svítí močový měchýř, močovody a ledviny. Zkuste si to představit svým vnitřním zrakem a chvilku takhle setrvejte. Uvidíte, že už jen ten pocit je příjemný. Můžete otevřít oči, trošku se protáhněte. A jistě už víte, že máte mít připravené pastelky. Takže stačí si vytisknout mandalu, kterou dám tady pod video. A můžete začít malovat zase podle intuice, tak jak vás to bude bavit, se záměrem. Můj močový měchýř je zdravý a užijte si to. Kdo byste se chtěl naučit o mandalách víc, už máme různé techniky na tvoření mandal, nejenom vybarvování, tak se můžete přidat do mé uzavřené facebookové skupiny Lepší život s mandalou. A radujme se ze života, dělejme si život krásnější, tak si mi krásně, užívejte si to. Dneska mi tady běhají děti po silnici, jezdí auta a všichni jsou nadšení, že je tak krásně. Tadyhle máme u kostelíku takový krásný kopec, kde děti sáňkují a bobují. No, škoda, že žádný sáně nebo boby nemám, ale asi bych mezi ně nešla, no. Možná někdy, až by tam nikdo nebyl. Takže si užijte nádherný víkend a věnujte tento měsíc svému močovému měchýři, protože se to vyplatí. Slýchala jsem od mnoha žen, já mám zase problémy s, říkají, močákem. Tak lepší je prevence, než potom řešit nějakou nemoc. Mějte se krásně, pořádně se zachumlejte, zabalte, uvařte si teplý čaj a puste se do malování. Tak vám přeju krásný zážitek s našima mandalama. Ahoj.